Ondra Němec, Bike Brothers, nový video a dneska to bude opět o arcadeu a je to o jejich gravelu. Jedeme takovou malou sérii, představujeme jedno po druhém kola o arcadeu a dnes tady máme jejich gravel, takže jdeme na něj. Gravel se jmenuje Aero a už to něco říká o tom, jaký ten gravel je a jak jezdí. Vy, co jste neviděli ještě nějaký video o arcadeu, dělali jsme video souhrnný, který byl kompletně o značce a potom jednotlivý modely. Arcade, švýcarská značka, malý výrobce, stojí za nima inženýr Jonas Miller, který předtím dělal v BMCčku, potom v DT Swiss, Santa Cruz a potom si s kámošem Serafinem Pazderou založili svoji značku Arc 8. Hodně jedou ve vlastních technických řešeních, dělají si kola hodně podle sebe a vykrývají nejrůznější segmenty, za mě zajímavý kola. Aero, taková vsuvka, ten název odkazuje na finského rallyového jezdce, který se jmenoval Aero, křestním jménem, a vyhrál 16krát za sebou finský rallyový šampionát. Myslím, že mezi rokama 1970 a 1986 byl fakt dobrý. A oni si hráli s tím lentím, protože chtěli udělat gravel, který bude hlavně o rychlosti. Jestli jsme předtím se tady bavili o silničce, která byla totálně o pohodlí, tak tohle kolo je hlavně o rychlosti. Aerodynamika, rychlost a aby to kolo šlo pořádně za pedálem. Takže máme tady celokarbonový rám, celokarbonová vidlice, 700 kola, je možnost sem dát až 50 gumy, takže bavíme se o rychlém gravelu, ale pořád se bavíme o tom, že si můžete udělat setup, kdy pojedete rychle, ale pojedete hodně mimo zpevněné cesty. Když se na to kolo podíváte, tak nabízí vlastně 3 montážní body na rámu pro bidon, klasika, jeden dole, nahoře 2 imbusy na montáž brašniček, které jsou k tomu přizpůsobený, ale třeba na vidlici ty montážní body nemáte. Není to kolo, který by bylo primárně dělaný prostě pro bikepackingový výlety cestou necestou. Je to spíš pro lidi, kteří mají rádi silnici, rádi jezdí rychle a chtěli by gravela, který by jim prostě šel k pleti. Rám váží 990 gramů, vidlice váží 395 gramů ve velikosti M. Jinak velikosti S, M, L, XL, s tím, že když se podíváte na geometrie, ty kola jsou fakt veliký. Tohle je veliký kolo a je to tohle velikost L. Takže XL je fakt už pro hodně veliký lidi. Bavili jsme se o tom, že to je rychlý kolo, že to je závodně střížený kolo, ale co tady zachovali, tak zachovali možnost montáže blatníků, protože pořád berou, že dost lidí tyhle kola bere jako zimáky, anebo prostě na nich chtějí jezdit do práce. A ještě možnost montáže zadního nosiče, což mně přijde celkem úsměvný, ale je to takovej ten jenom úplně lehký nosič a mají tam maximální zatížení 10 kg. Takže za mě úplně mi to k tomuhle kolu nesedí. Spíš bych šel do varianty, že když už chci s tímhle kolem jet nějaký přejezd, nějakou delší dobu, tak si tam dám prostě beznosičovou podsedlovku a neřeším žádný nosič, který ještě bude dost hnusný na tomhle kole. Další důležitá informace je tam klasický střed BSAčko, takže žádný vytloukací střed, ale klasický závit. Což vlastně odpovídá nastavení toho inženýra hlavního, toho Jonase, který ty kola chce mít jednoduchý na servis. Takže vnitřní vedení hadic bovdenů, ale všechno jednoduchý. Tohle je varianta, kde je ten jejich stem a klasický řídítka. Je možnost i karbonových monokok řídítek, ale ty jejich od Fasterwerku nejdou na mechanické sady, protože ty řídítka jsou dělané hodně úzký, hodně minimalistický a nejste schopný tím protáhat bovdeny, takže vyloženě jenom na elektriku.
Pokud se dotkneme specifikací, tak jsou to Švýcaři, takže nenabízejí úplně základní kola. Začínají na GRXu mechanickým, potom GRXo DI2 a nebo elektrický sady od SRAMu. S tím, že základ hliníkový kola od DTčka a nebo, když chcete lepší, tak karbonový kola gravelový od DTčka. Nově se nabízí ve dvou barevných variantách. Jedna se jmenuje, abych to dobře řekl, Shiny Blaze a druhá je Emerald Green. Tohle je Shiny Blaze, taková fialovo, hnědo, dožlutá, fakt jako hodně velká měňavka. Ta druhá je zase taková petrolejová, zelená. A do toho jednoduchá černá grafika, za mě jako velmi povedený barvy a tomu kolu tomu sluší. Určitě ještě jedna důležitá informace, co jsem zapomněl říct, ten rám je dělaný, že je možnost tam namontovat přesmykač. Takže tohle kolo je i fajn pro lidi, co by třeba chtěli mít jenom jedno kolo, nechtějí mít silničku a grevla, ale hledají rychlýho grevla, který ho můžou používat i jako silničku, tak u tohohle kola by to určitě šlo. Většinou pak ty lidi jdou, že mají dvě sady kol. Takže jedny si udělám na silničku, druhý si udělám do terénu. Takže to byl rychlej gravel od Arcade, který se jmenuje Aero. Díky moc, mějte se hezky a těšte se na další videa. Ahoj!